Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Ve Vrhavči uspořádali setkání u vánočního stromu. Proběhl tam program, který si připravili žáci místní základní školy. Jako v každé škole, tak i u nás se na začátku adventu začaly nacvičovat vánoční písničky a koledy. A při zkoušení vznikla myšlenka, že bychom se mohli o písničky podělit také s našimi nejbližšími a s těmi, které máme rádi. Děti pilně nacvičovaly. A dnes jsme se sešli tady, aby předvedli všem, co se naučili v tak krátkém čase. Nácviku se ujala paní učitelka Driová, která učí hudební výchovu ve všech našich ročnících. Já vám tady přeju taky krásný večer, moc krát děkuju za to, že jste všichni přišli a doufám, že si s námi zaspíváte, že tady nebudeme zpívat sami. Nachystáno bylo také něco na zahřátí. Děti obdržely za své vystoupení od pana starosty malou odměnu. Myslím si, že naše akce se velmi zdařila, protože byla tady velmi hojná účast nejenom blízkých, ale i ostatních lidí z našich vesnic tady okolních. Počasí se nám nakonec vydařilo, přestože vypadalo, že bude pršet. No a dětem se zpívání moc líbilo, já doufám, že dospělým také. A na úplný závěr bych vám chtěla popřát krásné Vánoce a do nového roku hodně štěstí, zdraví, pohodu a samé krásné zážitky. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize Film Pro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.